Ahoj, já jsem Dominik. Ahoj, já jsem Lukáš. A chceme vám představit ultimátní herní notebook MSI GT80 Titan. Titan. Lukáši, to je fakt dělo. To teda je, to máš pravdu. A co tahle klávesnice, takovou jsem v životě na notebooku ještě neviděl. Ani si nemohl, je to první mechanická, slyšíš? Mechanická klávesnice v notebooku na světě od SteelSeries. A víc máš tamhle ty zlatý vyplnitelný tlačítka. Zlatý? Zlatý. No a co tahle velká plocha s designem draka? Tahle? To víš, někam se ten špičkový hardware dát musí. Jsou tam 2980 s SLIčkem, je tam i7 2,8 GHz, ramky 32 GB, pak je tam disk SSD na systém a terovej na data. A tenhle celý výkon si můžeš užít skrz monitor ve Full HD s 60 Hz frekvencí. A to je to, po čem každý hráč to uvidí. OK, a vy sledujte naše další preview.